Češko, kam jdeme? Za Amálko. Jdeme za kamarádkou ze školky. Po několika měsících, co se jí narodila sestřička Elenka. Takže neseme i nějaké dárečky a těšíme se. Tak pojď, šup. Takže přeji krásný den a vítám vás z nového vlogu. Dneska máme pondělí 7. srpna. Od včerejška mám docela bolesti v podbříšku. Docela časté a silné. A jsou to ale podle mě jenom oslíčci, protože jinak bych se asi ani nevyspala, kdyby to už byly kontrakce. Dneska ráno odjel Patrik pracovně pryč, možná na 2 dny, možná na 3 dny, spíš na ty 3 dny to vypadá, ale prostě já mám za 2 týdny termín porodu a odjel docela daleko až do Prahy, což je asi 4 hodiny, 3 hodiny cesty, takže snad jako všechno bude v pohodě, snad do té doby neporodím. Každopádně my teďkom jedeme za kamarádku od Charlotky. Po několika měsících konečně spolu. Těšili jste se na sebe? Krásně, úplně nadšený. Tady je připravené takové krásné pohoštění, sladké, slané, všechno možné, úplně ideální. Vypadá to, že leto už skončilo. Teď každý den prší a je zima. Tak my už jsme doma, máme asi 5 hodin na přespojit nejoblíbenější členku. Jakože první, co udělám, když přijdu domů, je, že si fakt dám tuhle členku, protože je úplně pohodlná. No, holky si tam pohrály, byli jsme tam asi 2 hoďky. A jak jsem viděla to malé 3měsíční miminko, tak úplně jako mám strach z porodu, ale trošku mě ten strach teďkom opustil, protože když jsem fakt viděla tu malou krásnou holčičku, tak už se úplně těším na tu naši. My jsme se dneska oblékli do černé barvy a fakt nám to sluší. Já mám od Patrika mikinu, už teď nosím jenom od Patrika věci, když je jako chladno. Mám mokré vlasy, vypadám strašně, ale jdeme jenom tady do obchodu pro nánuk a pro nějaké pitičko a vyzvednout balíček, na který se hrozně těším. Tak v tom balíčku jsem měla 4 nové brýle, které vám potom ukážu, a jedny jsou tyhle a jsou úplně úžasné a z toho radost. Tak a my jdeme, venku čeká mamka a jdeme něco nakoupit do tašky do porodnice. Tak něco máme nakoupeno a Charlotka je úplně extrémně divoká, pořád se tady schovává, běhá a mám už na ní fakt nervy. Stavili jsme se do Frutisy, Maša, já mám samozřejmě sorbet, jahoda, malina. Já mám strašně ráda tuhle belgickou čokoládu a ty máš cheesecake, že? Chceš líznout? Cheesecake. Další zastávka DM-ko. Půjdem do Teska a asi do lékárny pro dubovou kůru, nebo já nevím, jak se to jmenuje, ale nikde v drogerii nic takového nemají, co hledáme. A já vám budu teda ukázat v rychlosti obsah balíčku, který mi přišel, ty sluneční brýle, tam ty brýle jste už na mě teda viděli, ty jsem si hned vzala a je to úplně můj nejoblíbenější styl brýlí, fakt. Sluší podle mě úplně každému, vypadají krásně a tak. Vždycky byl k těm brýlím pytlík a hadřík, jako další tu mám tyhle sty. Průhledné, to taky úplně zbožňuju, průhledné brýle, Patrik to třeba úplně nenávidí, ale mi se to fakt strašně líbí. Tyhle se zlatým detailem a jedny takové velké pořádné brýle. Teď jsem byla na kontrole u mé gynekoložky a malá se zase otočila hlavičkou nahoru, chápete to? Nevšimejte si těch mých nechtů, co nejdřív si na ně už musím zajít, ale teďkom se Charlotkou jdeme pustit do tady toho leporela. Každé dítě ze školky dostalo svoje leporelo a mají za úkol během prázdnin nakreslit, napsat, nalepit fotky toho, co dělali právě přes tyhle prázdniny. A náš plán je takový, že tam nalepíme fotky a Charlotka k tomu vždycky nakreslí obrázek. No a byla jsem si teda tak v rychlosti vyvolat fotky v DM-ku. Prázdninové leporelo je už hotové, Charlotka tady objevila samolepky a bohužel nemá stopku, takže si myslím, že to budou za chvilku jenom samolepky. Ale co teda se stalo během těchto prázdnin? Charlotce vypadl první zoubek, už ji teda hezky roste, ukaž mi ho rovnou, ať vidí. Otevři? Vidíte, jak už leze? To je krásné, no. Takže už jí leze. Ven, tohle je víla, že? To je zoubková víla, která jí donesla dáreček za to, že je schovala zoubek. Potom Charlotka byla s babičkou u moře. Byla samozřejmě i na bazénu, ale to znamená, že jako už si poprvé troufla
pořádně sama plavat s rukavkama, protože bez kruhu nikdy do bazénu nešla. A samozřejmě nesmíme zapomenout na kolo, protože Charlotka, neříkám, že už umí jako úplně skvěle jezdit na kole bez koleček, ale už si troufla a kousek ujela, takže to jsme tady museli taky zaznamenat. No a tady jsme nechali volné místo, protože věřím, že do konce prázdnin Charlotka bude mít sestřičku tady. A samozřejmě to tam musíme taky zdokumentovat. Dneska máme 10. srpna, já mám na sobě zase moji oblíbenou členku, protože mám úplně hrozné vlasy a ta členka to vždycky tak nějak zachrání. Jak jste mohli vidět, tak jsem dneska měla kontrolu u mé gynekoložky, kontrolu miminka. Poprvé jsme tam poslouchali srdíčko, no a potom, jak jsem šla už na tu kontrolu samotnou, tak jsem se nestačila divit, normálně jsme s tou gynekoložkou na sebe koukali, že co tam malá v tom břišku blázní, protože od 32. týdne byla už otočena hlavičkou dolů. Tak jsem byla úplně šťastná, že už se otočila, že to nemusím řešit. Byla jsem z toho prostě trošku nervózní, protože všichni mám okolí rodili právě císařem, třeba i kvůli toho, že se to miminko nechtělo otočit. A já mám z toho císaře docela strach, prostě mě to děsí. No. I když mám z klasického porodu strach, protože mám hroznou zkušenost, tak radši bych vždycky jako chtěla rodit normálně. No a teďkom jsem byla po měsíci na další kontrole a miminko je otočené zase hlavičkou nahoru. Za týden mám další kontrolu, teďkom už budu chodit každý týden na kontroly. Tak teda uvidíme, protože už se mi blíží termín. Další věc je to, že když jsem byla na kontrole, na poslední kontrole, byla jsem tam 13.7. Malá vážila 2400 gramů. A teď jsem byla po měsíci 10.8. a čekala jsem, že třeba bude vážit 2800 nebo nějak tak. A ona váží 3400 gramů. Takže to je další věc, že už je fakt jako veliká. Má v tom břichu málo místa a i proto je zase menší pravděpodobnost, že se jako ještě otočí hlavičkou dolů. Takže to by bylo všechno k té kontrole a teď si jdeme udělat ten haul. Začnu tady těma chlupatýma ponožkama, které jsem koupila v Tesku, kolik stály 199 korun. A právě koupila jsem si je do porodnice, jako nemyslím si, že je využiju, myslím si, že mi bude jako teplo. Ale řekla jsem si, že kdyby náhodou, tak ať mám takové chlupaté ponožky. Další věc Teska je tenhle světle růžový župánek, který je úplně heboučký. My jsme tam právě tak chodili, já jsem hlavně hledala nějakou kojící košili nebo něco, protože jsem nebyla si jistá, jestli mi stihne přijít to, co jsem si objednala. Tak proto jsme tam jako byli a narazili jsme na tenhle krásný župánek, je úplně úžasný. Fakt je úžasný, heboučký, má takovou krásnou světle růžovou barvu, stál dokonce jenom 300 a je to prostě úplně obyčejný župánek, ale zase jsem si říkala, že kdyby mi třeba byla zima nebo něco, jo, po tom porodu nikdy nevíte. Samozřejmě jsem si nakoupila i nějaké ty tenčí župánky a ty si myslím, že spíš využiju. Potom jsme šli do HM-ka, tam jsem si chtěla koupit nějaké kojící podprsenky pro jistotu, jak mám, protože jsem si dělala objednávku na Shein a jsem ráda, že jsem si nakonec koupila přímo takhle v obchodě a vyzkoušela i nějaké, protože ty ze Shein jsem jako asi buď neodhadla úplně velikost, ale fakt mi jako moc nesedí, tady mi to tak trčí, jo, jako nejsem s tím úplně spokojená. Tyhle z HM-ka úplně super. Tu druhou mám takhle na sobě a je šedá. Dále jsem si tam vzala tohle pyžámko, to je fakt úplně úžasný, příjemný materiál, stálo asi 800 korun, využiju ho i během kojení, protože se dá jako tady tak odepnout, že jo, kraťásky, ale jako fakt tohle, myslím si, že tam bylo ještě v černé barvě a uvažuji, že si to koupím, protože je fakt úplně pohodlné. V HM-ku teda neměli velký výběr župánků, ale nakonec jsme tam objevili tenhle takový bežový, ale zase je to trošku takové narůžovělá, to vypadá prostě jinak na té kameře. Saténový župánek stál 800 korun a zase jo, prostě klasický župánek, bych mi leze hned to břicho témazet na zavázání. Větší radost mám z nakupu z Tezenisu, takže si to jdem ukázat. Jako první začnu těmahle nálepkama na bradavky. Já už jsem něco takového dřív chtěla, ale nikde jsem jako na to nenarazila, stalo to 200. Vůbec nevím, jak to funguje, jestli se to jako raz znovu používat. Někdy si nechci dávat podprsenku, ale zároveň nechci prostě nějak upoutávat pozornost, jo, a tak. Takže za to jsem ráda, uvidíme, jestli to bude fungovat. Tady to pyžamo bylo slevněné ze 750 korun na 219, takže to jsem tam nemohla nechat, je to saténové pyžamko červené, má tam takhle srdíčka, ale tady z toho
jsem úplně hotová, jako o tom jsem, o tomhle županu jsem mluvila ještě tak 2 dny potom. To, že to byla fakt láska na první pohled. Ale proč si mě ten župan tak získal, kromě té barvy, jsou ty volánky, jo? Dívejte, tady takové volánky. Tady jsou další volánky, zase jako odmyslete si to břicho, to už v porodnici nechám, ale tenhle župan je úplně boží, fakt z toho jsem nadšená. Já vám taky v rychlosti ukážu, co nám mamka donesla ze Španělska, donesla nám i nějaké salámy a sýry, ale to už máme v ledničce. Jako první pro miminko koupila takové oblečky pletené, k tomu takové kalhotky nebo kraťásky, prostě úplně roztomilé, zase barva je ve skutečnosti krásnější. A tenhle kabátek krásný. A k tomu ještě tyhle dupačky. Mě ta barva fakt štve. Ona je ve skutečnosti úplně nádherná. Protože jsem nedávno měla svátek, tak mi mamka na letišti, myslím, koupila ještě tuhle voňavku od Carolina Herrera. Pudl. A ta voní úplně nádherně. Fakt ta voní úplně nádherně. Ty logo. Mám z toho radost. Nějaké španělské pralinky, nuga. Když jsi mě ptala, co ještě chci dovést, tak jsem jako hlavně říkala jídlo, jídlo, jídlo. Ale samozřejmě i tyhle mušličky. Je to něco jako sardinky, prostě v takovém nálevu a chutná to fakt hrozně dobře. Pro mě a pro Charlotku koupila tyhle náramky se srdíčkama. Už jsem úplně přemluvená teďko, mám úplně sucho v krku, takže vám ještě v rychlosti ukážu ten Shein. Objednala jsem si tam teda 2 kojící podprsenky, černou a takovou béžovou. Na fotkách vypadaly úplně super, ale fakt nevím, jestli jsem tak jako nějak třeba blbě odhadla tu velikost nebo něco, nebo jako oni mi sedí jako velikostně v pohodě, ale v určitých místech mi to tak trčí, jsou taková. Charlotka si na Shein vybrala tyhle sluneční brýle, já jsem se nejdřív bála, že to bude už jako pro větší děti, ale podle mě jsou fakt úplně ideální na ty 4-5 roků, protože Charlotka bude mít 5 roků. Fakt jí úplně perfektně sedí. Potom jsem si tam objednala tuhle kojící košili, z které jsem nadšená, tahle je úplně jako úžasná, já vám tady když tak hodím vždycky fotku, protože se mi to blbě ukazuje. Ale zase je to úplně super příjemný materiál. Vydala jsem si tam teda ještě 1 kojící košili, které vypadám jak nevím co, vypadá to spíš jako nějaká zástěra na fotkách. To vypadalo tak roztomilé a tak hezky a já v tom vypadám úplně strašně, ale zase využiju ji určitě. Na doma jako materiál super, velikost super, jenom se mi prostě nevím, asi se mi ani nelíbí ta barva, ty srdíčka tam, jo, a takže to je taková košile na ramínka zase. A k tomu byl i župan ve stejné barvě. A poslední balíček ze Shein, který teda mám zase potom, až po porodu to budu používat, zase pyžamko. Tyhle šedé pruhované kraťásky, zase materiál úplně super, jako celkově jsem z těch materiálů tady ze Shein úplně jako nadšená. Čekala něco horšího, já tady moc teda neobjednávám. A k tomu takový crop top na spaní. Přijde mi to úplně hrozně roztomilé. A určitě si tam objednám zase něco, protože tam je úplně všechno.